будете починати. Йоу, вже видимо, видимо в така. Díky za pomoc. Díky za pomoc. Tři padáky za chvíličku budou na obloze, budou jasně vidět, mají takovou fosforující, nebo respektive hodně výraznou barvu. Uvidíme tři prvky. Ten první se jmenuje Žebřík, kdy Martin a Jirka se chytí jako první a až se budou bezpečně držet, tak jako třetí. Za nima přiletí právě Adriana a utvoří formaci, která se jmenuje Žebřík. A to sami dobře vidíte. Pochodem včera ten žebřík dělali přímo nad našima hlavama, přímo tady na pódiu. Takže my jsme ho neviděli, z boku to samozřejmě budeme vidět krásně.